Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. A tentokrát půjde o mapu Ensk a takový lehce možná návod pro to, jak tuhletu mapu hrát. A vrátím se tady k Tigrovi P, což je sedmička těžká německá, kterou jsem možná až moc skritizoval v některých mých videích, respektive možná v té recenzi hlavně. Mimochodem recenzi na tenhle ten stroj, mou recenzi, naleznete v popisku videa odkaz na ní, takže určitě doporučuji. Tenhle ten stroj naposledy ve svém replay jsem mluvil o tom, že je skvělý, pokud je top tier. To by samo o sobě jakoby nestačilo, respektive bylo by to věc, která je samozřejmá, přece když jste top tier, tak je to vždycky skvělé. Ale zrovna v matchmakingu jako je takový to, nevím, jestli by se T29 cítila komfortně, podle mého ne. Tam mě každý trefuje do spodního plátu a bez problémů penetruje tam i pětka. To se mi u Tigra P neděje. Navíc doba přebíjení nějakých 7,5 sekundy, dáváte za 240, přesnost nějakých 0,32. To dělo se opravdu chová velmi luxusně. Samozřejmě to je 150, když mi dá za 300, tak to není potěšující, ale když jsem z boku. Ale Tigr P je navíc takový nižší tank na první pohled, takže můžete udělat to, že podstřelíte tady tyhle ty nádrže, to se vám třeba s nějakým Japoncem nestane. No a když se na něj takhle naplácnete na tu 150, tak můžete být úspěšní i co se týče odrážení. Nakonec se na to i vykašlal ten hráč a střílel po někom jiném. No a pojďme se taky vrátit k té strategii. Když je to mapa střednutí nebo typ bitvy střednutí, tak určitě mezi tyhle ty baráčky jet není vůbec špatný nápad. Samozřejmě musíte sledovat, kolik kde je spoluhráčů, ale hlavně i protihráčů. No a když vidíte, že tady je plno těch různých pětek, šestek, tak určitě s Tigrem P směr tady tyhle ty domečky, protože tady si toho můžete hodně nastřílet. Nemusíte nikde honit, oni se vám tady budou schovávat sice za těmi domečky, ale vy prostě pojedete, odrážíte T-43, KV-13, absolutně bez problému. A díky té alfě, která sice není vysoká, ale díky tomu rychlému reloadu vy likvidujete ty tanky jeden po druhém. Podívejte se, KV-13 úplně nešťastná z Tigra P. A kromě T-150 mi nikdo neubral, a to mám přes 2500 nastříleného. Absolutně bez jakýchkoliv problémů. No ale samozřejmě je potřeba sledovat cap, když vám už capují 3, tak to už je nebezpečné. Ale proto je také důležité nezastavovat mezi těmi baráčky. Vy když pojedete, prostě budete to před sebou hrnout jak roba, nějaký navátý sníh, tak bez problémů dokážete ubránit i ten cap, když tam 3 nepřátelé kepují. Samozřejmě prohrál jsem už dost bitev na těch vyšších týrech, když tam někdo kepoval. A tak určitě je potřeba tohleto sledovat. M4 nejprve hečkem, tou houfnicí, a pak už dokonce i goldem, ale to bylo bez šance. No a nakonec tedy vítězství. Skutečně jsem asi moc na Tigra P v předchozích replayích nasazoval. Ten tank není vůbec špatný, respektive jsou tu stroje, které jsou lepší, to jistě. Ale on si své místo najde a znovu musím zopakovat, že Tigr P podle mě je jedna z nejlepších, ne vůbec nejlepší heavina na tom týru 7 pro mě, protože to dělo je neskutečně přesné na heavinu, prostě skvěle a rychle zaměřuje, penetraci také máte, sklopení dělám 6 stupňů, to není sice nic moc, ale zaměření 2,53, vlastně mám i ne 100% posádku v té době, kdy tenhle ten replay jsem hrál, nebo tuhletu bitvu, přesnost 0,33. To zkrátka jsou hodnoty, které na těžký tank jsou rozhodně dobré. Doba nabíjení 7,4 sekundy. To dělá z tohle stroje bezvadný tank.
tank ve smyslu, že vy opravdu díky té nižší alfě, ale rychlému reloadu můžete chvilku trefovat tohodle, chvilku tohodle, můžete dorážet ty tanky, to třeba s té 29 se mi moc neděje, tam si skutečně musím rozmýšlet, do koho se trefím. Ano, je tam alfa 320, to je pravda, na druhou stranu musím zkrátka promýšlet, jestli dorazím tenhle tank, protože pak na mě se sesypou ostatní a hlavně nepřátelé vědí, že vy střílíte poměrně dlouho, nebo nabíjíte rozhodně delší dobu než právě Tiger P. U Tigra P je to až na hranici nějaké takové rychlopalky, na to, že jde o těžký tank, tak určitě. A můžete ji spolehlivě trackovat, nepřátelé, protože málo hráčů, málo tankistů má na těch 6. 7. týrech ještě tak vyskillovanou posádku. A tak můžete ji spolehlivě trackovat, protože těch 7,4 sekundy doba nabíjení rozhodně stačí na to, abyste většinu tanků drželi na tracku, protože aby se tank opravil rychleji než za 7,4 sekundy, tak to už skutečně musí mít ty opravy hodně vysoko vytrénované. No, pancíř také máte zepředu, pohyblivost ta není zrovna dobrá, ale T29, že by byla nějak pohyblivá, to si nemyslím. Pak je tady ISko, ale to zase nemá pancíř, má velkou alfu, ale zase strašně dlouho nabíjí, takže to také není nic moc. No, každopádně, já doufám, že se vám bitva líbila, pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete toto video sdílet, nebo dáte mému